Dříve než zahájíme dnešní schůzi zastupitelstva obce, bych se chtěl zeptat, či je to tady ta kamera, protože vůbec o tom nevíme, že tady něco takového má být. Co to má jako kamera, pane Žurek? Pořizuju záznam pro potřebu. Dobře, dříve než zahájíme, můžu říct, že za nás, za předsednictvo si nepřejeme, aby tady byla namířena kamera na koaliční poslance, zastupitele. Nechám hlasovat, kdo je pro, aby se tato dnešní schůze natáčela, nebo řeknu obráceně, předsednictvo si nepřeje, aby tady kamera byla. Kdo je proti tomu, aby se dnes natáčelo, zvedněte ruku. 2, 4, 6, 8, 10. Takže zastupitelstvo rozhodlo demokratickou cestou, že se tady dnes natáčet nebude. To dobře není možné, protože veřejná vystoupení v záležitosti veřejného zájmu nepodle souhlasu zákon 101 a žádný zákon to nezakazuje. Pokud si zastupitelstvo rozhodne, že se tady dnes nebude natáčet, platí zastupitelstvo obce rozhodlo, že se tady dnes nebude natáčet. Pane Žurek, já vás žádám, abyste kameru ubídli. Já to řeknu, protože prostě ústava prostě to právo umožňuje a neexistuje zákon, který to zakazoval nebo omezoval. Ani žádné. Můžete nás žalovat, já říkám, zastupitelstvo demokratickou cestou si nepřeje, zastupitelé si nepřejí, aby byli natáčeni. Já si to také nepřeji, abych byl natáčen, tudíž vám říkám, abyste tu kameru viděli. Já to respektuji, můžete postupovat takým způsobem, jak vám zákon umožňuje. Bude pořizován zvukový záznam našeho jednání, čili záznam bude. Jakýkoliv občan má právo pořizovat audiovizuální záznam, z jakéhokoliv veřejného zasedání, veřejného projevu lidí. To znamená vás jako zastupitelů. Proč to nenatočíte na sebe? Proč to otáčíte na nás? Podívejte se do toho záběru, já jsem tam taktéž. Všichni jsou tam. Jsou tam zastupitelé, to znamená, neřeším problém občan, který se třeba jenom přišli podívat. Jejich samozřejmě bych musel, ale jako zastupitelé, tady vystupujete ve veřejném zájmu, veřejně, takže je možnost ten záznam pořizovat, žádný zákon to nezakazuje. Žurku, nemáte pravdu. Rozkladem zákona číslo 101 podléhá tento audiovizuální záznam. Ne, to nemáte pravdu. Přesně tak. Jinak se přeruší schůze, dokud to nebylo odstraněný. Já si to nepřeju, teda, abych byl na vaší záznamu. To já vás chápu, ale jste zastupitel, toto musíte strpět. Nemusím, já musím jenom umřít. A od vás nebudu strpět vůbec nic. Takže buď to vypněte, nebo se nezahájí vůbec jednání schůze a půjdeme domů. Takže to tady takový obstrukce dělat nebude. Já nedělám obstrukce, ale já dělám to, co mi dovoluje zákon. Jste mu to z elektriky, Minule vám pořád dokonce i fotka, si vzpomínám. Paní Andrlíková tady fotila a Ne, jste se použili. já jsem to neřekl. Pojď to vypněte a bude klid. Já budu muset asi přeskočit někam jinam, trošičku. Co nás k tomu vedlo? Teď už skáčí někam, kde jsem ani nechtěl být. Pan Žurek, já jenom sdělím jednu věc. Pan Žurek přišel na hřiště, že filmuje fotbalové utkání a místo, aby filmoval fotbalové utkání, tak tam fotil mě v bufetu a tyto fotky roznáší po úřadech. To je moje zkušenost a já si to nepřeju. Jestli se má nakládat s audiovizuálním záznamem tímto způsobem, já si to zásadně nepřeju. Je to zneužívání této kamery. Pan Žurek pod záminkou, že filmuje fotbalové utkání,
tak filmoval nás v bufetu a s touto fotkou obcházel úřady po různých institucích. Ještě bylo první poločas 14 až 14:45 a čas tam nastavil na 19:10 hodin. To se mně nelíbí, je to manipulování s těmito fakty a proto jsme k tomuto takto přistoupili. Pane Žurek, já vás žádám, aby ta kamera byla vypnuta a mohli jsme řádně zahájit schůzi dnešního zastupitelstva obce. I ve vztahu tady k těmto občanům, kteří přišli a chtějí slyšet to, co je programem dnešního jednání. Já si stejně zasledím, prostě já To přesto hlavně někdo dostí vlastně tam. To nemůže pochopit. To nám ta zkuze pěkně začala, že jo, vážení spoluobčané. Tak víte co, pokud nám to nebude, já nevím, jako, teď nevím, jestli mám začít úplně z opačného konce. A to by bylo špatně začít schůzi z opačného konce. To není v pořádku. Ne. To si prejdeme táborák třeba, víte? Si může dělat každý, co chce. Ještě. Jako tím se nám mluvili. Když dám čepici a to vyšetějte, jestli tak kladně jednali, když to občaní nepřeje, tak vidíte to, pane Jurek, přece, ne? No, to mám na to vyšlo, to má zaprdlej. No, já si mám dobře přečíst rozklady. A jak řekne kameru na Řekněte kameru napřed, pane a Žure. potom čtej. A potom si rozkládejte, co chcete. Jedním z užitečných nástrojů je šířit informace o dění ve vaší obci, pořizování záznamů ze setkání. Ale to si nechte doma, to čtete vaši. Záznamy ocení především lidé, kteří chtějí možnost nebo přímo na zasedání. Něco vykládáš tak doutní, Zajímá tady tyto věci, co nám tady dovoluje čtete. pořizovat ze zasedání záznamy a Aspoň doutní. zveřejňovat. Avšak pro nahrávání platí jistá pravidla, která musí nahrávající dodržet. Zveřejní Musí záznamy nahrávat, jak že samotná obec, tak kdokoliv jiný, soukromá osoba, spolek. Obecně platí, že za bezpečných důvodů šířit takový záznam lze pouze se souhlasem daného člověka. Však není třeba v případě, že někdo veřejně vystoupí v záležitosti veřejného zájmu. Souhlas je tedy třeba jen na pořízení a šíření soukromých projevů, případně snímání pasivních diváků. Lze tedy pořizovat záznam zastupitelů během zasedání, protože jejich projevy na zasedání jsou zpravidla veřejné. Stejně tak je možné pořizovat záznamy občanů, kteří na zasedání zastupitelstva vystoupí a vyjádří se k projednávání. Nahrávání občanů situací, které nemají souvislost s zasedáním, například soukromé rozhovory o přestávce, je potřeba jejich souhlasu. Doporučuji mezi svatky souhlas i nahrávce diváků, ačkoliv je zde spotřeba souhlasu sporná. Získat souhlas můžete i nepřímo, přítomné je možné informovat o nahrávání a následném zveřejnění a dát jim možnost vyslovit nesouhlas. Informovat dopředu o nahrávání však musíte v každém případě, kdy se této roli ujme sám starosta. Souhlas se vysloví. Vy v tom záznamu To nezabírali, když něco řekli, tak tam budu, ne? Za první, vy říkáte tam soukromé rozhovory, sedí tam lidi nebylo slovo, to tam jde slyšet všechno. říká to druhé Jako kvůli němu tady do rána se to Vypněte to, ať můžeme začít.
Prostě mám na to právo. a On právo chci používá proud, který platí. Jdete obec. proti všem, podívejte se. Ale Jako, to se bude že platit? všichni prostě jdou v souladu se zákonem. Strašně Zákon jednoduché. říká, nikde neexistuje zákon. oni nejdou proti zákonu, ti lidé, kteří říkají, že to tady, že nechtějí být. To nejde proti zákonu, to je, oni si to jenom nepřejí a sami říkají, že nechtějí, aby tam ty jejich řeči, co tam budou v blízkosti té kamery, byly zaznamenávány a tak dále. Oni by tady Mám museli dotaz, sedět- jaký je rozdíl mezi pořizováním audiozáznamu z kamery a audiozáznamu z Ten diktafonu? audiozáznam zůstává tady na obecním úřadě, kdežto tato kamera se nese domů a slouží k těm účelům, že se to nosí po úřadech, pane Tomeček. A já si nepřeju, abych byl zítra někde v Holešově, tam předává jako videozáznam z dnešní schůze na úřadě a tak dále. Sice já z toho nemám žádné obavy, ale nepřeju si to. To je veřejná schůze. Pořád. Tady se taky zeptat? informace o tom, co se tady projednávalo, může vidět každý. A pokud se stydí za své projevy, Já se nestydím, já se nemám za to stydět. tak pak by mě nemělo vadit. Vadí mě to. Toto mě vadí. Nezlob se na mě, abys mě šmíroval na hřišti a nosil to po úřadech. Já si to nepřeju. Moment, teď se řeší kamera. Můžu mít dotaz ohledně toho audiozáznamu z diktafonu. Ten není volně dostupný veřejnosti? Není, ne, ten slouží pro pořizování záznamu a pro pana Žulka, pokud si po něj zažádá podle zákona 106, tak se mu poskytne a víme, komu se přesně poskytl. Konkrétní osobě a pokud tato šíří dál, tak víme, odkud vítr fouká. Jo? Když to tady nevíme. Omlouvám se, můžu se zeptat, je potřeba v tomto případě vědět, odkud vítr fouká a proč? Prosím? Jestli je nutné vědět, odkud vítr fouká a proč? Určitě, To jsem protože 25 let neslyšel, já se omlouvám. Jo, výborně, to rád, pane Parádní Věrko, formulace. já si myslím, že tu nejste. To... Ne, to bych si nenechal mít. Ale už na to skončíme. Mohl bych prosím vás, jestli by se pan Jurek mohl vyjádřit k té fotce, jestli mu to připadne normální věc. Jestli by se k tomu mohl vyjádřit, protože zatím teďka sedí a mlčí, tak by mě zajímalo jeho reakci. Nevím, čemu se mám vyjádřit, nerozumím. V té fotce, co jste pořídil, kterou operujete a operujete na úřad. Za odpoledního slunce, A proč je tam manipulovaný čas? Všichni víme, když se fotbal hraje, proč je tam manipulovaný čas, proč se tomu nevyjádříte? Co to má znamenat? Vy můžeš mal A proč se tomu nevyjádříte? Proč sedíte a mlčíte? Na kameru. já nevím, těžko. Já jsem vás tam viděl. Když jste tam byl, vy jste tam ani neměl co dělat, protože jste to ještě natáčel tam, kde jste neměl vůbec stát. Když vás delegát pověřil naše pořadatele, vám to vysvětlil, tak jste dělal nechápajícího další dobu. Takže já bych to zatím celou těžko dokončil dál. Takže děkuji. Těžko vysvětlovat lidem, co neznají, jakým způsobem se zpracovává videa, fotografie, tyhle ty věci, když to... Ale tak čas se tam nemůže měnit. Ta fotka je vygregovaná z videa. To znamená, že to video má samozřejmě v Exifu svůj čas nahrávání, to je samozřejmě zřejmé. No nic, ale stop, vy to chcete slyšet, jo? Dobrý. Ve chvíli, kdy prostě se z toho záznamu vygraduje konkrétně jeden frame, jedna fotka, tak se z toho vyexportuje soubor, patří se rozlišení a ten samozřejmě vznikne nově z toho záznamu v tom počítačovém programu a proto to má ten čas. A ten čas odpovídá tomu, když jsem to z toho vygradoval. Protože to není focena foťákem, je to focena kamerou, ale ten exif je v tom kontinuálním záznamu. A jestli to dneska na úřad, tak je to pořád na špatný čas. To je to stížnost v podstatě. A že jsou tam vidět obličeje? Jako dneska, když z toho záznamu vygrabuju zase jinou fotku, tak bude mít dnešní datum a dnešní čas. Prostě tak to technicky funguje. A to může to pochopit, jako, kdyby to ukázalo tomu vynázvaný většinou. Ale oni věděli, že já jsem jim posílal, že já jsem natáčel video, že to bylo vygradovaný z videa. Ale za jakým důvodem, že tam chodíte po úřadech s obličejama? Kdo to věděl? Pokud vím, pořadateli, a když tam byl delegát, nikdo rozhodčí neměli nikde zápasy, poznámku o tom, že se tam bude něco natáčet. Jak je správně, kdo to měl fungovat, co se týče mistrovských fotbalových zápasů. To tam není napsané? Je to nějaké brožuře? Jako co je to? Já bych jenom, možná já mám k tomu totiž informace, přímo jsem byl u toho momentu. Na moje na požádání delegáta utkání
jsem požádal pana Žurka, aby opustil prostor bezprostředně u hřiště. Hrozilo, že by se mohli zabít hráči při vyběhnutí za lehovou čáru. Pan Žurek všechno natáčel a moje pokyny neposlechl. V podstatě se mi vysmíval celou dobu, že on si může dělat, co chce. Jo, za první, nebyl zaplacený vstupný. Za druhý, bylo to na popud delegáta, jak řekl místní radní, tak nesmí se natáčet utkání, aniž by o tom věděl rozhodčí, aniž by o tom věděli hráči, aniž by o tom věděl delegát. Na tyto popudy pan Žurek neposlechl a vysmíval si mi celou dobu do obličeje. Chtěl bych, aby se k tomu nějakým způsobem logika vyjádřit tady před lidmi. Já jsem se vás ptal na základě jakého právního důvodu nesmím natáčet. To nebyl právní důvod, to byl důvod, že pan delegát si to nepřeje. Právní důvod je, že vy mi zdůvodníte, proč já to nesmím natáčet. To mám, Je to veřejný prostor a na to jste mě nikdo neodpověděl, já vám rád předložím ten záznam plné diskuze. Jo? Ne, jakože já jsem se ptal, jaký je právní důvod a na to jsem nedostal žádnou odpověď. Teď poprvé jsem zaslechl, že jste mi řekl, že to je kvůli bezpečnosti hráčů. V tu chvíli to nikdo toto slovo neřekl. Já jsem jenom na to poukázal, proč když jako na té kameře ten záznam je, prostě já vám rád poskytnu, to není problém. Jo? Tam je celý rozhovor tak, jak odvíhal. Já bych to teda ukončil v jednacím nebo víceméně v nějakém řádu vlastně sportovního mistrovského utkání. Je přesně tohle řečeno, tak jak řekl tady jeden z hostů. Je to dáno tím, že vlastně pokud se opravdu zápasy chtějí natáčet nebo mají natáčet, tak to musí být v zápise nějaká poznámka. Bohužel nebylo, přišli za námi pořadatelé, který vás nějak... To jsem se ptal na ten právní důvod, teď se dozvídám, že... Jste se zeptal, proč ministr začal vůbec tam něco podnikat, nějaké kroky? Já to nevím, já jsem tam... Jak vy všechno víte, a to nevíte? Já jsem tam přišel, nikde nebyla žádná páska, nikde nebyl žádný pořadatel. To zabrali tam čemu? Z vnějšího prostoru. Já nevím o tom, že vy máte nějaký interní pravidla. Víte co? Nechme to, protože já, vážení spoluobčané, vážení zastupitelé, já vám řeknu jednu věc. Věřte mi nebo ne, já nepřistoupím na hru pana Žurka v žádném případě. Já jsem Petr Hobil, občan této obce 60 roků a nejsou z Prahy. Já jsem z Kostelce. Já jsem vám jenom tady chtěl dokumentovat, proč my jsme říkali, že tímto směrem nepůjdeme. Vy jste to tady slyšeli, tu reakci, a já bych vás nerad zdržoval do 3 hodin do rána, než se jeden člověk, a možná on by se ani nespamatoval, že by svůj názor změnil. Já vám chci dokázat, že jsou tolerantní, vstřícní a že dovedu jako překlousnout lecos. A pokud tady vydržíte až do závěru, protože my musíme projednávat body, které jsou potřebné pro tuto obec. Toto je podružná záležitost, kterou asi překousneme. Já se vás zeptám, zastupitelé všech, ještě možná znovu po tom mojím vystoupení, co tady bude, protože zrušit tuto schůzi je výsměch našim občanům skrz jednoho člověka, a to já bych nechtěl. Takže já vás žádám, pochopte to. Myslím si, že se nebudeme mít za co stydět, jak tady vystoupíme a co odprezentujeme. A zrušme to naše rozhodnutí, které jsme hlasovali. Prostě kameru tady strhne. Kdo je pro, zvedněte ruku. Proč? Proto, aby ta kamera tady byla. Ať to je to jednání běží. Já jsem tolerantní, nic jiného nám nezbude. Je skrz jednoho člověka, jestli bychom tady měli tuto schůzi zrušit, by bylo špatné. A já mu tam bundu na kameru házet nebudu. To bychom zase řešili spoustu věcí, možná ministerstvu vnitra, jako je to běžné dnes. Takže to je proto, aby jsme mohli tuto schůzi zahájit i za tohoto stavu. Zvedněte ruku. Já ji zvednu. Vy nemusíte ji zvedat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dobře.
Tak, jsme se posunuli kousek dál. Tak. Monitorovaný, jak s tím jsou fotky. Zas to bude, tak budeme vidět, od koho to je, že to tam vidí. Takže to